Ano, prosím. Dobrý den, tady je Mrázek Ústředna. Vy jste elektrikáři? Ano. Dobrý den. Já tady snídám a mě tady vyletěl z elektriky čert. Prosím, co vám tam vyletěl? No čert vyletěl z elektriky. Pan Bareš. To byl pan Bareš, jo? Já nevím, prosím vás, já netuším, jako pan Bareš je, prosím vás, tady zástupce firmy, tak já mu zavolám a on se s váma spojí a domluví se s váma, co je zapotřebí. A ten má ty čerty pod palcem, jo? To já nevím, prosím vás, jako já netuším, co se tam stalo. No teď vám to říkám prostě, koukám, nestačím se divit. Ne, no vidím chlupatce před sebou, já na prosím to... Vás, já nevím, jako neříkejte, já nevím, kde je podle vás chlupatý, jako já se v tomhletom, prosím vás, nevyznám, takže buď znáte jméno, anebo říkejte, že tam byl nějaký pracovník. No co pak já vím, jak on se jmenuje, vy... Vilí, drohy to má, má to kopito, tak co já se jistě tady mám dělat? Tak jestli chcete, dejte mi na sebe telefon, řekněte mi jméno, já to panu Barešovi zavolám. Tak si pište. Ano. Jindřiška, 16, 3 jedničky 50. A to je Praha? To je Praha. Ale jaká Praha? Praha, matka všech měst. Co se má z Praha? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. No, tak to jaká je Praha? Dvojka, Praha 2. No. Naschledanou. Naschledanou. Ano, prosím. Brrr, tady Mareš, prosím vás, já hledám svýho kolegu. Jakýho kolegu, prosím vás? No naposledy byl spatřen v elektrice, brrr. Nemáte o něm zmínku o kolegovi? Jakou zmínku o kolegovi? Nevíte, jestli se u vás výskyt? To se vás, já s vaším kolegou nemám nic společného. Takže se u vás nevýskyt, jo? To já nevím, jestli je někdo výskyt, zavolíte si nejlépe na policii. Vidíš to, Belzebube, ne elektrikáře, chlupatým jsme měli zavolat. Díky za pomoc, elektriko. Evropa 2.